Pane Trpišovský, dnes hodně vybojované, vydřené vítězství 1-0. Jak moc Slavia potřebovala právě takový typ vítězství po tomhle týdnu? Tak vítězství jsme samozřejmě potřebovali, ale na druhou stranu jsme potřebovali lepší výkon mojem a CDA Ostrava byla první půl jasně lepší. Právě v té první půli vás hodně přehrávali. Čím to bylo? Co vám chybělo? Tak jednoznačně pohyb a dynamika. Domácí byli mnohem pohyblivější a byli všude dřív a byli mnohem pohyblivější. Vy jste v poločase udělal hodně změn, dal jste tam dva útočníky, v průběhu té druhé půle jste přešel na tříobráncový systém. Čeho jste si všiml, že by mohlo vlastně směrem k vývoji toho utkání vám vyhovovat? Tak nám nic jiného nezbývalo, to utkání bylo strašně tvrdý a důrazný a domácí hráli na hranici faulu a my jsme se jim to potřebovali vyrovnat a trošku zjednodušit hru a kdyby se pokračovali v tom, co bylo první půli, tak my jsme samozřejmě ten zápas neměli šanci zvládnout. I hned po utkání v Dánsku vás opustil Vladimír Coufal. Vy jste dnes na pravou stranu obrany dal Tomáše Holeše, kterého jste ale spíše směřoval do středu zálohy. Tak dá se očekávat nějaký příchod, protože v pondělní půlnoci vlastně končí přestupové období. Tak rádi bychom získali jednoho hráče na tu stranu, kterou máme vytipovanýho a doufám, že to dopadne. To hráč ze zahraničí, kterým jsme seděli a je to teda mladý hráč a byli bychom rádi, protože samozřejmě máme tam jenom Holiho, se kterým počítáme doprostřed, takže čeká nás hodně zápasů. Dneska bylo vidět, jak náročný bude hrát pohár plus takovýhle těžký zápasy, takže dneska dopoledne to vypadalo nadějně, tak doufám, že to dopadne. Prozradíte, o jaké jméno se jedná, nebo máme ještě počkat? Tak je to hráč, který tady v Česku hrál nedávno a je z menšího klubu, na který nás upozornili skauti a my jsme pak na něj jezdili osobně a seděli jsme s ním, on má velký zájem, samozřejmě teď jde o to, aby ho ten klub dokázal, aby oni nám ho prodali, takže je to hráč z Dánska, takže uvidíme, jestli se to povede.